forcheckingu, ale rychleji jde střídat. Michal Dvořák se dere za pukem a na gólu si teď počíhá. To je rohovek, bude to ovšem za 2 minuty. Tak po delší době se nám připomněl svým klasickým stylem Ryan Holweg a Jiří Gula to bude dlouho vydýchávat. To bylo, my jsme tomu říkali strom, to byla rána přímo do zdi, on odehrál kotouč, určitě se na to podíváme zpomaleně, ale to jsou zákroky, podívejte se, on odehrává kotouč, v poslední chvíli ho viděl, ale to tělo, tam ho našel i do hlavy, jo. Tam podívejte se, bum. Je to tak. Hej, bylo to do hlavy.